Takže. Nakupávač jedna. Nakupávač dvě. A tečko. Dneska tady mám kameramanku, takže se budu muset usmívat. Protože se málo usmívám. Tak teď to vypít a jdeme na to. Maybe you should pull the fucking trigger. Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you. Je málo látek to. Takže to není takový. Krabička se sterilem.
zubař na světě vymrtky. Kdybyš prásnul osu. Prase. Poblil. Co čumíš? Cutting
should pull the fucking trigger.